musíme rychle utíkat. Slyšel jsem nějaký výbuch. A Když to bylo co za to, ránu, tyjo. co se stalo s rybářovým No. domem? A co Ježišmarja. se mu to stalo? Musíme rychle utíkat. Tyjo, ale ježišmarja, tyjo, rybáři jako, kde seš? Rybáři, halo. Rybáři. Tady nemohu být. Tady nemůže být. Rybáři, kde seš? Tyjo, ten kde nevidím. Tady je všude oheň. Musel skočit do vody a někam odplavat, protože tady by nemohl moc dlouho přežít. Všude je oheň. Ježišmarja, ta By se farma. udusil. Tyjo, pojď sem a co to... Co je to s hradem? Ale ne. Jak se... Jak se tohle mohlo stát? Ale do vesnice, když není most. A jo? Co to stalo a proč a co? Když jsme měli jeden z největších hradů v celém tomhletom světě. Jak se tohle mohlo stát, když jsme měli tak obrovský a pevný hrad? To je... A kdo by to udělal? No. To musela být určitě jenom nějaká náhoda. Testování nových zbraní nebo něco takového. Ale tohle, co se ti jen tak nestane. Si nemyslím. No, ale... jdeme se podívat zpátky do No vesnice. právě, a jo, ve vesnici. Musíme se podívat, jestli jsou všichni v pořádku. Ale jo, to určitě to byla nějaká jenom menší rána, to se určitě nemohlo dostat. Ale zdá se mně, že se čoudí i z hradu. A co? No. Aha. Ona hoří celá louka. Ale co to, počkej, co to tamhle je? Tam jsou tři nějaký kovový monstra, nebo kamenný, nebo co to je. Au. Tamhle něco letí. Musím se na to podívat zblízka, protože na to nevidím moc dobře. Ale celá a co je s vesnicí? No co a se s ní stalo? Počkej, jako, jak to, že hoří, to nesmí hořet? Co? Ne. To je zničený všechno. Musíme jít blíž. Ne, co? Ach jo, Tam je nějaký stan? Tam radši chodit nebudem. Ještě tam někdo bude. Ne. Ale... Počkej, podívej se, kde na těch hradbách. A jo? To je nějaký voják, má štít a meč a... Co to? No. Radši k němu nebudem chodit. Tohle to není holubí stráž. Podívej se tamhle doprostřed. A jo. Vidíš to? Ne, chudák holub. A jo, on tam padá. Počkej, není to náhodou holub Franta, teď já ho znám. Ale ne. Ne, holube Franto, počkej, nepadej. A ježišmarja, tady je ohně. Počkat, tam tady nesmíme jít. Ale tady něco je připravenýho. Pojď se tady prohrabat. Zkusím použít moji sekeru. Pojď, dobrý, jo. Pojď na střechu. Jo. Ale ale co se stalo tady jako s našima domama? Pozor, jsou tady. A jo. Ale ne. Oni je tady naháněj. Tohle nejsou naši vojáci. To nejsou spojenci. No. Tohle ne. No počkej, a co můj dům? A já se potřebuji podívat, já jsem si tam nechal moje věci všechny. Tak se na to musím podívat. Já mám taky skoro všechny věci, naštěstí jsem si vzal aspoň svůj sekeru. No. A čepici. Jediný, co jsem si nevzal, jsou moje boty. Au. Pojď, au. Zkusím projít. Mám tady nějaký dřevo. Nějaký obří kráter, jak se zde mohl stát. Já jsem věděl, že se mi to dřevo bude hodit. Ne, počkej. Co se tady stalo? Ale pojďte sem podívat. Nebyl tady náhodou před nějakou dobou tvůj barák? Ne, co já budu dělat? To byl můj dům.
Žádný Ne, věci kdo tady to udělal? nezůstaly. Kdo to udělal? Podívej se To nahoru. ne. Co to? Ježišmarja, co to je? Děla na Ne. obou stranách. A vidím správně. Podívej se, co to je ze spoda. A Jestli tam tohle je to hrozně spadne moc na naše město, nebo vesničku spíš, tak myslím, že je konec. A tohle to byl můj dům. Pozor, Ne. musíme odsaď utíkat, koukej. Tamhle mají kuše s obrovskýma Jo. šípama. A mají na tom jo, oheň. Musíme odsaď Ale ne. utíkat. Pomoc. To musíme Ale to ne. teďka zmizet. Ježišmarja, Počkej, ještě mu tady, co- to je, To je holub Emil. Pojď, Emil. zachraň ho. musím zachránit To já Emila. musím- Tak, dobrý. Oni to moc nenamluvej, utíkej. Musíme jít dál. Pojď, rychle. Pozor, voják. A tady další. Ne, jsem si mě nevšiml. Každý. To je nějak blízko. Hele, počkej. Dobrý, já ty mám klacek, Jdem. já zkusím to. Počkej. Pozor, ne, pojď Tohle. zpátky. Ke zdi, koukej, tamhle utíkaj. Ne, to je za můj dům. Já jdu pomoct. Zabij můj dům. Ty zničil můj dům. Ty jeden, strašný. Ty nenávidím. Umři. Tak. Ale víc už jich, víc A to můj dům nevrátí. lidem dát, už nemůžem. Zůstaň Ani tady, holuba koukej, Frantu. koukej. On už nemá ani ruku, chudák. Já tady rychle Jo. proběhnu. Ja. Pojď tam. Ja. Co se stalo s mým domem? Tady je to úplně na matěru. Máš tam něco? Mám tady... co to je za kalhoty? Mám tady nějaký jídlo, to vezmu. Dobrý, Tak. pojď. A krojím Nějaký tě. kytky. Bacha. A mám jsem, tady už jsem. hlavně svůj štít. A tyhle si kalhoty se na sebe navlíknu. Nevím, kde se tady vzali, ale podle mě si je tady někdo odložil, protože neměl zrovna místo. Musíme jít dál. Musím se hlavně podívat, jestli jsou i ostatní v pořádku. No. Ale co se... No. Tady byl Tohle ty to už domy. ani nevypadá, jako že tady někdy byl dům. No právě, ale počkej. Pozor, tady tamhle byl- se na nás dívá. Jo. Nebo nedívá, No. ale může nás vidět rychle. Za dům. Tady bydlel můj kámoš holub Standa. Jo. Hele, A to už Pojď. se stalo. pojď sem, kde seš? Já nevím, počkej. Jo, Tady, No, pojď. jdu za tebou. Tady je holub Pepa, je v pohodě. A jo. Čo- Hej, čo, holube Pepo? Pepo. Jenom- Schovej se. Schovej se. Vím, že se moc nerozumíme, ale možná mi rozumíš. Běž pryč. Je to tady nebezpečný. My budeme muset asi taky jít pryč. Ale No. ne. Koukej na to. Kostel, Víš, to je... koukej na kostel. A hnedka vedle kovárna. Ani jednou už z toho To není. nevypadá... To je... Ne, co Ale- budeme dělat? Počkej. bude- Ale já vím, že tady se vlastně v okolí ještě nachází jedna vesnice. Myslím si, že nějak asi tamhle nebo tak nějak. Já jsem tam jednou byl totiž na jarmarku. A nevíš, co to je? Jako za vesnici, kdo tam žije? Jo, to je naše vesnice. No, to je trošku jenom dál, ale jinak tam žijou holubové. Žijou tam holubové? Jo. Pozor, za tebou! Ježišmarja. Co tam dělá? Musíme si dát pozor. Tyhle, ale ne, koukej na radnici. A jo. Hele, když to rychle proběhneme k budově, tak se nás možná nevšimnou. Jo, zkusíme to, pojď. Rychle. Co se tady stalo? No. Já! Mně spadla moje sekera. Au, Mám jí, dobrý. Jo, já spadnu. Au, to byla veška. Pozor. Ka. Mám mě viděl. Ježišmarja. Musíme to tady. Pojď tady. Tak to ale počkej, to musíme osvobodit přece naší vesnici a musíme ji opravit. Musíme, ale myslíš, že na to máme lidi?
A hlavně myslíš, že my dva skoro s žádnýma věcma něco dokážem? No, hele, zkusíme se podívat do té vesnice. Třeba ji ještě neobjevili. Přesně tak. Koukej, tohle to byla vyhlížecí věž. A jo, je to mělo, kolik to mělo? To mělo 10 metrů, ne? No právě, Jo. teďka už to nevypadá ani jako dům. Jo, No. jo, Ne, Oh. ta socha, a teď A jak jo. dlouho ji opravovali. hele, ale je tam Standa. Za kamenem. Hele. Čau, hele, pojď, musíš se rychle schovat, pojď s náma. Musíš se schovat Hej, nebo jdu. někam odejít, protože Jo. tady je to hodně nebezpečný. Jo, Ale hele, já asi vím, kde se nachází ta vesnice, ale musíme jí to... Tady to asi nepůjde projít, musíme někudy jinudy. Asi musíme... Hele, pojď dostal za jsem mnou, já to nápad, zkusím nějak půjdem vymyslet. podél zdi a třeba se nás nikdo nevšimne. Tak pojď, rychle. A, dobrý. To, co to je za kráter, co to je, co to je? Nechceš používaj? jídlo? Ne, dobrý, v pohodě, ale díky. Jo, Počkej, pojď, no, au, jo, dobrý. Jo. No, co tady Jo. to, dáme tady to hoří. Eh. Pojď tudy. Jo. Obejdi to. Ale- Jo, Já dobrý. nějak dostanu přes ty trosky. Já se prosekám tím dřevem. Jo, jsem tady. Bacha. Co tady stráže? Ale ne, vidím je. Rychle obejdu. Myslíš, že dokážu prosekat tu zeď? Jo, zkus to. Jo. Pojď, já budu klid. Dobrý. Ale už tady někdo nahání, rychle. Jo. Ale... Hele, tady je vesničan putník. Nevím, co tady dělá, ale radši, Pojď, rychle zdrháme. když utíkáme. Jo, Tady už to není obyvatelný. To je vesnice. Tak nějak, doufám. Ale do hradu radši Dobrý. nepůjdem, protože tam podle mě, kdyby jsme šli, tak se už o tam teď nevrátíme. Protože to by měl být hlavní terč. Počkej, ale pozor, co to je tady? Počkej, nechoď moc blízko, já se schovám do trávy. On jde k nám? Utíkej! Utíkej! Pojď, rychle. Musím utíkat. Do vody. Do vody, Do vody. tam mu utečeme. Ale Pojď. ne, Bacha, pořád je za náma. tam byl nějaký sršní velitel. Pojď. Já jsem moc nestihl přečíst, ale viděl jsem, že tam byl nějaký úplně jako neměl takový vybavení jako ostatní a vypadal trošku jinak. No, Neuměj plavat, aspoň že tak. tak jdeme do té vesnice, pojď. To je Hradsku. Ale já si myslím, že tady to je asi jenom to pro začátek naší velké cesty. Já si taky myslím. To je bouřka. Tohle je začátek konce sršní. Jako Ale- to, co udělali mému domu a to, co udělali Frantovi, to nikdy nezapomenu. Hele, já se ho vezmu s sebou. Já třeba to nás nás bude pomůže. chraňovat. Ale myslím si, že už tam za chvíli budem, protože tudy jsem nějak šel přesně. To se ještě pamatuju. Já ho vypustím. Hele, tady jsou nějaký zvířata. A jo, to je, co to je? Jsem v životě nevěděl. Hele, on po mně chce mrkve. A on mě tady bude Já jsem okrádat. do ruky. Ne, já jsem mu dal omylem všechno. Rychle utíkej, No, oni žebrají jídlo. jsem právě okradl, pojď dráme. No, ale... Já se ještě nevím. Ale nevím teda, doufám, že na hradě to není zas tak hrozný. Ale teda No. není vůbec hezký počasí. Ale počkej, co to vidím? Ne, zase No, oheň. No to je ono. Ale jo. teď to je oheň zase. No právě. To... Hele, to je nějaký holub, Oh. pojď, musíme se rychle zeptat. Čo holube, co se stalo, Čo? prosím tě? Co se tady děje? Ale no, To- vlastně holub oni je holuby toho mluvná. moc nenamluví, ale... Co to tady je? No, To jsou co je? další. To je nějaký kostík. Au. Koukám, No. že tady nejsou, že tohle to nebudou naši jediní nepřátelé.
No, Pojď s ním pomoct. ježišmarja. Au. Dobrý. Vezmu si ten štít. Teďka už se bude hodit. Oh. Já mám nějaký klasek, no tak to je přesně. Hele, počkej. Jo. Já zkusím toho holuba nějak tady, nějak se napojit na jeho mysl a třeba pochopím, co mi chce říct. No. No, Ale ne. cože? Mám se podívat do tvýho domu? Aha. A počkej, pojď za mnou. Co? Pojď Tady, za mnou, tady umí to? vesnice není zas tak zdevastovaná. Jo, tak se tam pak podívám podívat, ale tady ten holub mi nějak jako řekl, se prý podívat tady pod postel. Co to? Co to? Jo. Myslíš, že tam máme skočit? Holube, co to tady má? Já si nejsem jistý. Máme tam skočit. Kaš, Co když to je vypadá že past? tam je voda. Já tam půjdu první. Ale co když to je třeba nějaký špech? To by nám neudělal. A- Ty jo. Žiješ? Jo, pojď sem, tady to je. Jo. Uh, Hele. O. Pojď, to jsem tady zanechal holub. Co to? O. Ukaž. Jo. Vybavení. No. To si vezmu. Konečně budu mít něco na sobě. Hele, a tady dokonce tak jsou ještě nějaký ty. Tady v té truhle jo? nějaký vybavení, tak se můžeš vzít. A ještě tady. Moje čepka už je skoro rozbitá. Ale já si vezmu meč, rozhodně se bude hodit. Tak. Nabiju jo, si to je- kuši. Mám jeden náboj. No, já ani to ne, ale tak to nevadí. Jo. No, já tady vezmu tu vodu. Znám takovou starou holubskou techniku, kdy když pokládáš vodu takhle nad sebe, tak se dokážeš dostat na vysoké místa jenom pomocí vody. Jo, Je. to je zajímavý. Je to stará holubská taktika. Neučil mě to tenkrát holub Standa. Hmm. Au. Potřebuji tady vysekat. Kousek dřeva. Už jsme skoro nahoře. Poslední proud vody a jsme tam. Tak, konečně. Je to teda fyzicky náročné, ale máme věci. No, dobrý. A tak já mu tady dám asi zpátky tu postel. A, tak díky holube a my jdeme. Musíme jít. Tak jdeme se tady podívat, co se tady všechno stalo. Ale tady to není zas tak zdevastovaný. Hodně lidí to přežilo, ale zase se mně zdá, že tady je mnohem menší vesnice, takže možná proto tady na to byl takový mírnější. Jo, Ale zdá se mně, že jak to tady méně zdevastovali, tak jsou tady mnohem opatrnější. Ty vojáci. Pokaždé, co se něco šustne, tak se hnedka obrátí za sebe. Ale teďka je otázka. My nemáme místo, kde zůstat. Nemáme místo, kde najít věci. Co teď? Jo, já ještě zkusím zapátrat v paměti, protože mi se zdá, že toto ani zdaleka není jediná vesnice. Ale myslím si, že tady jsou v okolí ještě další, ale... No, jsou, ale kde? No. Podle mě to je daleko. Slyšel jsem pár legend o nějakých vesnicích a pár příběhů od různých překupníků exotických jídel a koření. Ale nevím, kde jsou. Nevím, kde jsou ty vesnice. Jediný, co vím, že byla
horská, pouštní a možná ještě lesní. Jo, já jsem slyšel v legendách o svatém Holuboji, kde se praví o svatém kozlu, který postavil na hoře svatého kozla nějakou vesnici a Ano, pak se tam zabydlel nějaký kozí obyvatelé. ano, No to a jsem pak taky jsem vlastně slyšel. ještě slyšel, že někde v pouštích se schovává nějaká tajemná Civilizace. civilizace pouštních lidí. Mohl bych Ale, se tam dostat, ale ale já nemám otázka žádný, je, kdy by to kde mohlo být. přesně to je a jak to najít. No právě. Protože takhle, jako slyšel jsem od pár překupníků koření, že by to mělo být, jako to pouštní jsem jenom slyšel, že to je celkem daleko od naší vesnice, ale že v legendách se říká, že je utajovaná, ale poslední dobou, že už jako začíná oni vědět čím dál tím více lidí. To je zajímavý. Myslíš si, že by to věděl tamhle ten moudrý farmář? No, nevím, jako můžeš se ho zeptat, Já, ale podle mě to nebude vědět, to je jenom farmář. já se Nebo zkusím zeptat. Čau farmáři, hele, prosím tě, nevíš něco o nějakých tady blízkých vesnicích, kde bychom tady mohli se schovat? Jo? já se jdu tady dívat mezi Uh, tím. Já jdu vytěžit já, tady strom. já mám pocit, že neumím mluvit. No, ono jsou No. jako veličeři takový prapodivný. Ale nevíš třeba o nějaký knize, kde by se to mohlo psát, nebo... Jo, určitě na hradě by se něco našlo. Ale ty se chceš vážně vracet na hrad? Ale je pravda, Jo, že nám asi nezbývá nic jiného. já bych tam šel. Takže zase celou Ale, cestu zpátky. hele, už teď máme vybavení, oba dva. To je od pana Holuba, takže tomu děkujeme. To je pravda. Já bych se tam vydal. No dobře, to bude zase cesta. Tak, ať už jsme tam. No dobrý, už jsem tě dohnal. Ah. No, musíme jít. Furt rovně. A... Ne, oni tady zas okradou. Rychle od nich. Rychle, utíkejte. Tady jsou zase nějaké rackové. Už tě vidím. Uh, uh, uh. Počkej na mě, to brnění je těžký. No, cesta to byla celkem dlouhá, ale musíme vejít do toho do hradu a nevím jak, ale nějak prostě musíme získat tu knihu a lokace těch vesnic. No Doufám, právě, nevím, jestli tam budou všechny. všechny, ale doufám, že tam budou aspoň nějaký. Já jsem levej, ještě nemám dostatečný trénink. Když jsem jednou byl v tom, v té knihovně, tak jsem tam našel jakoby knihu prostě známého prozkoumaného světa. Ale nějak mě to nezajímalo, takže jsem to prostě nechal být. To, že by tam mělo být, se teda nezničili. Tak Ale je ještě dost možný, že tam bude třeba lokace jenom jedné vesnice. Ne, to ne, určitě. Hele, pojď, co Ale- to zase je? Oni mu usekli hlavu. No. To, Jdem. no, tady,
No tak Jo, tady to to jsou vypadá... díry. No tak, ježišmarja, co se tady zase stalo? Co to je?